Karlíku, Ahoj Romanko, jak se máš? výborně. A Karlíku, prosím tě, jak to bylo s tebou? Jak ty ses dostal k rušce? Tím, že jsem ji vymyslel. Tím, že jsi ji vymyslel. A můžeš nám to velice stručně na pár sekund popsat? Mnoho let práce s lidmi, různými jinými technikami, 4 hodiny na jednu terapii, na jednoho klienta jsem měl, 4 lidi denně jsem Ano. dělal, řádově 12 let, pondělí až pátek. Ano. A říkám, to bych musel být úplně mimo, kdybych si za tu dobu neuvědomil nebo nezačal uvědomovat spíš, Ano. jak my lidi fungujeme, jak si vytváříme problémy. A pak když jsem si tohleto ujasnil, tak jsem pak hledal způsob, jak jít proti tomu, jak to vyřešit, jak se toho zbavit. No a našel jsem. Našel jsi to dobře. A nazvali jsme to sevičkou metoda ruš. Ruš znamená, že jsme si řekli, tak a co to umí? Ano. No je to rychlý, účinný, změní se skutečnost, jsou šťastní za chvilku vlastně Jasně. ty lidi. Tak jsme pak RUZS nebo RUŠ, no tak jsme to nazvali ruš, ono je to jedno. Takhle se to bytostně dotýká našeho žití, našeho života, našich životů. Jo, taky jsem nadšená, mám osobní zkušenost velmi rychle. Bylo by se říct, za pár minut se mi změnil vlastně manžel. Byl najednou jiným člověkem, jenom tím, že jsem pracovala podle tvé metody, podle tvého taháku s ním. Karlíku, Ovšem, jestli můžu k tomu Ano, bacha na určitě. to by mohlo vyznít. Ano. Aha, mě ta mrcha, ten prevít vadí, Ano. tak já, když se vyřeším, tak on se změní, Ano. nebo ona. No, to je poloviční pravda. Ano. Pokud tam ten člověk nemá nic a děje se to jenom kvůli mým negacím, pak ano, je to čistá pravda. Pokud tam ten člověk ale má ty svoje negace, tak já se dostanu do pohody, i když to dělá, Ano. i když mi to předvádí, ale on to předvádí dál. Ano. Je to tak, jak říkáš. Můžu potvrdit. Děkuji. Ale možná ho svými bloky nevybízím k tomu, aby to bylo třeba intenzivnější a tak dále. Ale já bych se vrátila k tobě, Karlíku, Ano, vrať a se. zeptám se tě, co ty před a po rušce. Jak to bylo předtím, jak je to teďka? Zažíváš ty nějakou změnu na sobě, ve svém životě? O tom se dá mluvit dlouze, ale je to, jakmile se zbavíme těch klacků v sobě, tak najednou ten život plyne. A je to tak jednoduchý, jak to funguje, že proto jsem se rozhodl vytvořit kurzy, kde se to ty lidi učí dělat sami na sobě a ve dvojicích navzájem, aby prostě těm lidem bylo pomoženo. Protože jak se ho naučíš, už ti to nikdy v životě nikdo neveme a můžeš si vyřešit jakýkoliv problém. Přesně, takže O tom jde. a to Taky teďka jsem máš mohl ten říct, nástroj. tak já jsem teď open geroj, nejlepší na světě, choďte ke mně, budu dát velké prachy. Přesně tak. Ne, že bych je nebral, To ale jako asi bych mohl brát podstatně víc, protože je jedno, kolik člověk za to bere, ale když to otočíme, co bys dala za svůj šťastný život, Ano. trvale šťastný, Ano. a najednou zjistíš, a za svoje zdraví, a najednou zjistíš, že takový ty polovičatý řešení a nedostačivý a na chvíli, že do nich vložíš daleko víc prostředků většinou než energie, času, než když si to vyřešíš jednou provždy a máš od toho navždy pokoj. To je jednoduché. No, já třeba vnímám u tebe například, vím, že jak se tobě změnil život, tak máš například ideální partnerku, ideální, řekněme, bydlení, jak v Praze, tak tady na Chytrově. Chytrov byl taky takový malý nebo velký zázrak, že jste říkali, že jste měli přání, které vypadalo nesplnitelně a je to tady. Takže těch výsledků, které ty máš, je asi, jak ty říkáš, spoustu a pravděpodobně si je velmi užíváš. No, lidi, něco musím říct, lidi někdy kapitulují sami před sebou, protože jak jsou zvyklí na ty nekoneční keci a tak jako to rozebírat,
tady se natvrdé do toho se toho zbavit. A najednou se zjišťuje, že ten člověk nechce se toho zbavit, Ano. nebo že to je pro něj takový jako ty brďo, já mám být fakt šťastný, no to se nezasloužím. Ano. A podobné negace, které tam mají, a buď to vyřeší, alebo to vzdá. A to už je tak jako všechno a každý. Je to tak. Výborně. A poslední otázka, Karlíku. Jsem s ní. Máš nějaké cíle nebo další plány? Je něco, co bys si ještě přál? Co bys si chtěl? Asi ten největší cíl, ten mám mnoho let, že lidi jsou během vteřiny probuzený, Ano. nebo osvícený, nebo nevím, jak to líp říct, jsou šťastný, radostný, radují se ze života Ano. a jsou zdraví taky. A tomu mám ještě teda prostor na zlepšení, ale zlepšuje se to stále. Aha. Takže to je tvůj cíl, aby byli lidé šťastní, A co nejvíc lidí na celé planetě. co nejvíc lidí na celé planetě. Teď ti, Karlíku, přejeme, ať se to splní, protože vlastně to bude krásné i pro nás všechny. Děkujeme moc, držíme ti děkuji. palce a měj se moc krásně. Děkuji moc, Romanko, za rozhovor. Já Lidi, také. jde to. Mějte se.